Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a vítám vás také v novém roce 2021. Doufám, že jste si užili hezký vstup do nového roku a prožili jste příjemné svátky. Doufám, že tenhle rok už bude minimálně normálnější, ale v dnešním videu se budeme bavit o tom, co za ten minulý rok za to opravdu stálo a to jsou nejlepší produkty právě za uplynulý rok 2020. V dnešním videu jsem pro vás připravila zhruba 10 produktů, jak z pěstící, tak z dekorativní kosmetiky. No a my se na ně společně podíváme trošičku blíž. Bohužel se mi úplně nepodařilo dát dokupy přesně 10 nových kousků, které právě vznikly v uplynulém roce, protože nemyslím tím, že ten minulý rok prostě i v tomhle odvětví za to tolik nestál, ale prostě za mě tady jsou samozřejmě i kousky, které vznikly minulý rok, ale hlavně ty kousky, které jsem používala nejvíc a převážně v tom minulém roce a které jsem si oblíbila nejvíc, takže proto vám je tady dneska chci ukázat. Takže bez dalších průtahů jdeme rovnou na to. Stejně tak jako v make-upu začnu i tady primerem. Tohle je make-upový sérum od Laneige, takhle to vypadá, je to ve skleněném obalu, je to těžký. Je tam vlastně takhle pipetka a celý to sérum je takový lehce třpitkatý. Než mě zastavíte, já vím, že jsem vždycky byla člověk, který než by byl úplně proti primeru, ale vždycky jsem vám říkala, že pokud máte hezky hydratovaný obličej a připravenou pokožku, tak že nepotřebujete používat primer na to, aby vám vydržel make-up dlouho. Těch faktorů, proč vám nedrží make-up, může být mnohem víc, než to, že prostě si nedáte primer. Důvod, proč jsem si moc oblíbila tohle sérum, je ten, že obsahuje velkou spoustu glycerinu, který zvlhčuje, spoustu ovocných extraktů, který hydratujou. A tím pádem, pokud si nanášíte sérum nebo si děláte make-up třeba až pár hodin potom, co jste si dělali ranní skincare se všema hydratačníma krémama, tak ta pleť je hezky připravená a taková šťavnatá hned potom, co nanesete tohle, protože to hezky zvlhčí a ta pleť je hezky hydratovaná, i když na sobě nemáte třeba zrovna čerstvě hydratační krém. Takže proto jsem si oblíbila tohle sérum, nehledně na to, že prostě ten make-up na tom vypadá mnohem líp. No a když už jsme u make-upu, samozřejmě ani na ty nemůžu tomhle videu zapomenout, mám tady pro vás připravený dva svoje favority. Jeden od Dermacolor, druhý od LA Colors. Jeden je pro ty z vás, co máte radši nižší krytí, takový lehčí make-up, a druhý je pro ty z vás, co máte rádi fakt jako vrstvu a silný krytí, nebo máte třeba víc akné. Já začnu make-upem od Dermacolor. Vlastně v tom předchozím videu z předminulého roku 2019 o mých oblíbencích a byl taky Dermacolor s make-upem a to byl, myslím, že longwear cover, který je fakt jako hodně hutný, hodně krytý. Takže tohle z toho, kromě značky, s tím nemá nic společného. Tenhle ten make-up je tekutej, je krycí, ale není nějak výrazně krycí. Je to fakt jako jemný make-up, vidíte, jak je to tekutý. Takže má to zase pipetu. Co bych vám určitě doporučila, tenhle ten make-up zapracovávat štětcem. Já používám tenhle ten štětec od Hero Techniques, je to 103. Tenhle make-up má v sobě avokádový olej, který krásně zvlhčuje a vyživuje, má v sobě vitamin E, takže fakt super, mě strašně moc sedí, ale zase jako musím říct, že mám fakt hezkou pleť a tenhle make-up vypadá dobře a nechá ten sametový efekt hlavně z toho důvodu, že tam není moc nic, co by mu bránilo. Takže pro ty z vás, co máte nějaký větší problém s pletí, tak myslím, že tady ten make-up není úplně vhodná volba. Přesto pro ty z vás, a vím, že tady máme spoustu slečen, který mají krásnou pleť, tak tady ten make-up je super v tom, že vypadá, jako když na svůj make-up ani nemáte, když ho hezky zapracujete, takže pro toho mám strašně moc ráda. No a pro ty z vás, co máte rádi fakt silný krytí, ať už máte nebo nemáte hezkou pleť, tak tenhle make-up od LA Colors jmenuje se Truly Matte. Měl by být matný. Mně úplně jako extra matný nepřijde. Myslím si, že jsou i mnohem víc matující make-upy. Přesto jako nechává matnější efekt, ale co je na něm úplně super, je to krytí. Prostě to je úplně boží. Mně to trošičku přijde jak taková modelína. Jakože, já vám to ukážu, jak to vypadá. Prostě to je jak, když vyšleháte sníh, to prostě, to se ani nehne. Takže jo, vidíte to, prostě na tom je prostě make-up, ono to ani nespadne, takže tady to je fakt super, co se týká krytí, je to, myslím si, že byste tím zakryli asi i tetování. Na tady ten make-up já používám třeba houbičku, používám zase Real Techniques z houbičky, takže tím to zapracujete hezky, co je ale potřeba tím, že to je takový jako hodně tuhý, tak to je hodně rychle tuhne, takže je potřeba tou houbičkou fakt jako jet a pracovat rychle. Takže tenhle make-up už jsem ukazovala moc krát ve storíčkách, úplně super. Jdeme na korektory, mám tady zase dva svoje oblíbence, jeden z dražší cenový relace, tohle je značka Too Faced a druhý je od NYXu, který byl pro mě asi největším překvapení za poslední rok, jakože těch překvapení v roce 2020 bylo dost, ale tohle mě překvapilo jakože v tom dobrém slova smyslu, protože když mi to přišlo domů, tak já jsem si dělala swatche na ruku, myslím si, že se vám to i tehdy natáčalo do Insta Stories a říkala jsem, že to podle mě není nic moc, myslím si, že jako korektor na zamaskování třeba zase akné.
Ale na takový to rozjasnění pod očima, na bradě a předtím, než začnete zapíkat zapíkacím pudrem, je to úplně super. Fakt, když to navrstvíte na make-up, tak je to pecka. Nehledě na to, že ty odstíny jsou úplně super. Já sem dám ten odstín dolů, protože to je nějaký sádlo dlouhý číslo. Takže tohle bych vám za sebe moc doporučila, nehledě na to, že NYX je fakt jako hodně cenově dostupný, takže tady to je super. No a pokud chcete sáhnout po něčem dražším, tak je to Too Faced, to je zase prostě obrovský balení. Tady to mám doma, jako stydím se to říct, ale myslím si, že už i asi víc než rok, protože ono to má asi nějakou expiraci na 12 měsíců a přesto to není stále dopoužívaný, což je fakt jako, to je kuriozita, jo, co se týká jako dražších značek, tak většinou co nejmenší balení, co nejvyšší cena. Tady to není ani až tak extra drahý na to, kolik toho produktu fakt reálně máte. Takže tohle bych vám za sebe taky moc chtěla doporučit. Je to odstín Cloud, který používám já. Dostáváme se k obočí. Já mám pro vás vybraný dneska jeden produkt, který mi za uplynulý rok sednul úplně nejvíc. Víte, že co se týká mýho obočí, tak ta cesta byla velmi zdlouhavá, náročná, občas trošku šílená, ale dobrali jsme se k tomuhle výsledku, který si myslím, že je celkem fajn. Já jsem za poslední roky od školky vysloužila na své obočí pár neúplně hezkých poznámek a přezdívek, takže jsem ráda za tu formu, jak to je teď, a myslím si, že i teď za to může tenhle super produkt. Já vím, že co se týká obočí, tak že tady to je takový o fakt jako preferencích každého z nás. Někdo má rád pomády, někdo má rád fixátory, gely. Je toho strašná spousta, tušky, fixy prostě. Já jsem osobně zastáncem hřebínku a pomád, protože potřebuji to obočí trošičku dokreslovat tím, že no, je fakt divoký, takže krom toho, že to hezky zafixuju řasenku od Dermacolou, kterou tady dneska nemám, protože já osobně neznám nikoho, kdo by tu řasenku kromě mě měl rád, takže sám ji tady nechtěla ukazovat, protože myslím si, že s tady tím se musí fakt jako opatrně, a každý, kdo to kdy dostal do ruky, tak to hned odložil, protože ono je to fakt jako hodně silný. Každopádně v mém případě jsem ráda, že něco takového existuje. No a potom, co zafixuju obočí tou řasenkou, ale řasenek je na trhu strašná spousta, tak používám tohle duo. Je to vlastně hřebínek s štětcem na obočí a pomáda, je to značka Milani, která se k nám dostává. Je to, myslím, že asi americká značka, nejsem si jistá, v Americe je hodně, hodně oblíbená. A ty věci jsou super, jsou cenově dostupný a jsou fakt hezky kvalitní, pigmentovaný, takže u tady z toho já mám odstín 0,5, což si myslím, že je asi nejsilnější odstín, a je to klasická pomáda, kterou díky tomu štětečku ústímu můžete hezky vykreslovat jednotlivý chloupky. A tím, že je to hodně, hodně hutný, tak to hezky i zafixuje, můžete použít i ten hřebínek. Takže tady ten produkt je za mě zase úplně super. Já vím, že na tohle se většina z vás těšila asi úplně nejvíc, já taky, a upřímně nechtěla jsem vám ty paletky ani utírat, protože chci, abyste věděli, jak moc jsou používaný a jak moc jsou super, protože ty věci vám tady neukazuju jen tak prostě, a hlavně, co jsem zapomněla zmínit, asi na začátku videa, žádný produkt, který tady dneska vidíte, není sponzorovaný, není to spolupráce, byť samozřejmě spoustu věcí mi domů se spolupráci chodí, takže některé kousky samozřejmě jsou i od značek, se kterýma spolupracuju, přesto tohle video není sponzorovaný. Mám tady pro vás dvě paletky zase na ukázku, jednu z dražší cenový relace, jednu levnější, tady stojí zase NYX. Přesto ta paletka mě strašně moc překvapila, já NYX paletky moc nemusím upřímně, ale tady stojí od nich asi první paletka, která mi fakt sedla, používala jsem ji měsíce v kuse, hlavně tady ty základový nude barvy, takže tady to si myslím, že je super investice, je to paletka, která vám vydrží dlouhou dobu a je tam těch barev, ta škála je opravdu velmi rozmanitá, takže tady stojí za mě super tip. No a druhá paletka je od značky Anastasia Beverly Hills, je to kolaborace s instagramerkou Amrizy, kterou naprosto zbožňuju, ona je úžasná, krásná, prostě strašně moc se líbí všechno, co dělá, takže jsem byla strašně moc ráda, že jí můžu podpořit koupit tyhle paletky. Myslím si, že v nějakém videu už jsem jí určitě ukazovala. No a takhle vypadá. Ty barvy jsou super, vidíte, že je fakt dost používaná, takže za to se omlouvám. Přesto celkově paletky od Anastasia, myslím si, že si s nima nikdy neuděláte chybu, takže tady to je prostě čistě jenom moje preference, protože mám ráda Amrizy a protože si myslím, že i to ladění barev se moc povedlo v tomhle případě. Vrátíme se zpátky ke značce Milani. Tohle jsou tekutý stíny, je to takovej třpitkatý gel, dneska ho mám i na sobě, chtěla jsem vám ukázat, jak to vypadá. Myslím si, že je to úplně krásný na oživení make-up, úplně super, takže vypadá to takhle, je to tekutý, super se to nanáší, je to hezky pigmentovaný, zase jako Milani, všechno od Milani, takže takhle to vypadá, je to ve spoustě odstínek dostupný, já mám tenhle, jmenuje se Hypnotic Light, je to taková unikorní barva, mi to přijde, takže to bych vám určitě chtěla moc za sebe doporučit, je to takový detail, ale myslím si, že to moc hezky oživí stíny, prostě jakýkoliv make-up.
Poslední paletka, kterou vám chci ukázat, a je to i produkt, který vznikl minulý rok, je paletka od Mommy Beau by Moma. Je to konturovací paletka, kde máte jak část highlighteru, tak i bronzeru. Prosím vás, nezačnete něco psát, protože je mi jasný, že spoustu z vás už startuje prsty na klávesnici. Já se s Momou znám, sledujeme se na Instagramu, myslím si, že poprvé jsme se poznali asi 3 roky naspátek, možná už to bude i deal na akci L'Oréal, kdy jsme společně jeli do Paříže na Fashion Week, to bylo super. Bohužel tehdy jsem to tolik nedokázala zhodnotit, tehdy prostě to na mě bylo asi moc věmu a tolik jsem vás ani nevzala do toho prostředí. A bylo to úplně super. Já jsem tam tehdy potkala Bellu Hadid, Hailey Baldwin, prostě byli jsme na přehlídce Off-White, bylo to úplně super. A já jsem tehdy, nechci říct, že jsem byla mladá, byla jsem malá. A vůbec jsem to nepobrala prostě. Úplně, jako víc jsem tam byla já, jako já tím okamžikem, což je super, než abych tam vzala vás, což byl vlastně můj úkol. Takže, ale o tom třeba nikdy jindy. Přesto tam jsem se poznali s Momou, no a ona teďkonc vydala tenhle ten produkt. Prosím vás, já to neukazuju kvůli tomu, že bych potřebovala někomu líst do zadku, nebo třeba Moma taky moje mikiny nosí, má je na storíčku a ani mě tam neoznačuje. To je prostě o tom, že ten produkt jí sedí a nosí ho. Stejně tak, tahle paletka se prostě strašně povedla. Jako úplně upřímně, pokud vám řeknu, že za poslední 2 roky jsem nevyzkoušela lepší konturovací paletku, tak to vůbec nepřeháním. Fakt, tady to je něco, co se strašně moc povedlo a je jedno, jestli to je Mommy nebo kohokoliv jinýho. Prostě tahle konturovací paletka je úplně super. Nejenom tím vzhledem, velikostí, skladností, máte tam obrovský zrcátko, ve kterém se můžete i líčit. Velikost toho produktu, vůně toho produktu je úplně geniální. Prostě jsou občas vůně parfémace, které vám jsou po chvilce trošku nepříjemný a tohle je úplně super. Celkově pigmentace, prostě ten produkt se dobře nanáší, neflekatí. Takhle si myslím, že by to mělo vypadat. A to nepotřebuji někomu líst do zadku, to je prostě fakt. Takže tady s tu paletku bych vám opravdu moc rád doporučila, nahledě na to, že je i veganská, což je super. Tehdy, když tekutý rtěnky matný zažili svůj největší boom, tak myslím si, že tady ty NYX lingerie měl doma stát úplně každej. Ty odstíny byly úplně krásný, vlastně ten finish hezký matný byl taky super, ale oni se potom začali trošku na té puse drolit, takže jsem strašně moc ráda, že NYX přišel vlastně s takovým updatem a to jsou tyhle NYX lingerie push-up se jmenujou, jsou to takový, mně to přijde trošku jak voskovky, ono tak vypadá. Takhle to vypadá, má to takovej špičatej hrot v té dolní části, je ořezávátko, kterou vy si ořezáváte tu špičku tak, aby se si tím mohli dělat třeba i kontury a pak to jenom vybarvíte prostě jako takovou voskovkou, no. Takže je to fakt jako jemný máslový. Takhle to vypadá, má to takovou jemnou máslovou texturu, hezky se to nanáší, na té puse to nezatuhne, takže je taková furt takový fresh ta pusa, nevím, jak to mám říct, taková plump prostě, nevím, jak to mám říct jinak. Zatímco u těch tekutej rtěnek občas tu pusu to tak jako stáhne, že to vypadá, když tu pusu máte vysušenou, takže tady u toho ten finish je moc hezký. No a co je taky super, že u sebe nemusíte nosit konturku a prostě nosíte jenom tohle. A teď se dostáváme do samého závěru a to je vlastně skincare, takže tohle je produkt, který myslím si, že spousta z vás už u mě viděla mockrát a moc dobře víte, na co to je, přesto je to můj oblíbený produkt, takže ho sem určitě chci dát, je to něco, co používám každý ráno, každý večer na odličování. Já jsem vám v posledním videu vlastně za 2019 ukazovala Special Cleansing Gel, který je na odličování a čištění pleti. Tohle je ale krok, vlastně pre-cleanser je krok, který by měl být ještě předtím. Protože to dvoufázové odličování opravdu má smysl. Já bych vám strašně moc chtěla ukázat takový příklad na pomeranči, kdy vlastně pomeranč vypadá dost pórama jako naše pleť. A ukázka toho, když čistíte vlastně jednofázově a dvoufázově, protože kolikrát prostě ty nečistoty, co tam zůstanou, pokud se odličíte jenom jen tak, tak se neodličíte úplně dobře, jako když to máte v několika fázích. Takže tady to je vlastně ta první fáze, kdy tohle je olej. Pre-cleanser je takový jemný olejíček, který stahuje nejenom nečistoty, ale i veškerou masnotu, UV filtry, make-up. Vy se tady tím vlastně můžete i úplně odlíčit. Já jsem viděla videa, kde slečny stahovaly úplně crazy halloweenský make-up jenom tímhle, protože prostě to skvěle odlíčí. Já se tím úplně neodličuju, protože tím šetřím právě na to čištění pleti. Takže když mám nějaký výrazný make-up, tak to prostě stahuju tamponkem a nějakým odličovačem. Ale ten první krok, ať už na sobě mám nebo nemám make-up, je vždycky tenhle, protože to stahuje právě i veškerý masa, než to, co tam nemají bejt, tak vždycky říkám, masnota na sebe navazuje masnotu a tím, že tohle je olej, tak to hezky stáhne. No a pak byste měli pokračovat nějakým gelem a potom tonerem. Takže tady to
už jsem vám to ukázala moc krát, víte, že tady to je za mě doporučení na 100%. No a potom, kdy odlíčíte, vlastně stáhnete všechny nečistoty, tak byste měli použít toner. Toner je na sjednocení pH pleti. Pokud tonerem stahujete make-up, tak si dovolím říct, že je to špatně. Spoustu zdrojů, spoustu kosmetiček, spoustu lidí si stojí za tím, že toner by měl vlastně jakoby dočišťovat tu pleť, že vy tím vlastně to, co tam ještě zbyde, je make-up, takže vy tím stáhnete. Jako je to pravda, myslím si, že asi skoro každý z nás to dělá, na vatičce máte prostě toner a dočistíte tím, co jste nestáhli těma dvěma fázema předtím. Ale jako není to, to není jeho účel, to toner jako by dělat nemá. Je samozřejmě spoustu tonerů, který působí i lokálně, pokud máte akné, pokud máte vrásky. Pro každého z nás ta volba toho toneru by měla být jiná. Přesto, pokud doodličujete tonerem po tom, co jste udělali dvě tady ty fáze, toho odličování a čištění, tak by se spíš zamyslela nad tím, proč ty dva kroky nefungovaly a ještě tady musíte doodličovat. To spíš máte špatný ty dvě části předtím. Takže tady to si myslím, že by funkce toneru být neměla a spíš byste se měli jakoby fakt připravit na tu péči a sjednotit pH. On ten toner si dělá ty vlastní úkony, o kterých vy třeba ani nevíte. Že co se týká toneru, já tady mám pro vás na ukázku tyhle ty dva, ten zase hezky navazuje právě na tu řadu, kterou jsem ukazovala předtím. Tohle je multiaktiv toner, který používám poslední dva roky v kuse. Tohle je strašně velký balení, takže vám hrozně dlouho vydrží, určitě pár měsíců. No a je to klasický toner. Tohle je takovej update, který jsem vám ukazovala před pár týdnama na Instagramu. Je to úplná novinka Micropore Mist z řady Clear Start, která je pro mladší publikum, lidi, co mají víc problematickou pleť. A právě tenhle má za úkol minimalizovat pory, samozřejmě má to i funkci toneru, ale taky si to hezky hraje právě s těma zánětlivýma místama a s místama, kde se tvoří mast. Takže pro ty z vás, co máte problém s pletí, tohle je úplně super. Nehledě na to, že tady to všechno je v rozprašovači, takže vy se tím v průběhu dne můžete hezky osvěžit, tady to má v sobě výtěžek z okurky, takže to krásně voní. No a taky vás to v tom rozprašovači tak jako nenutí tolik se tím potom doodličovat, nemáte to nutkání potom to stahovat tím tamponkem. Takže to je co se týká mých oblíbených tonerů. No a dostáváme se k poslednímu kousku dnešního videa a to je vitamin C. Takže tenhle produkt Purito Vitamin C Serum je z kyseliny askorbové, což je přímo čistý vitamin C a taky je tam hyaluronát sodný, což je strašný slovo, ale je to vlastně forma kyseliny hyaluronový, který je tam 94%, což je opravdu docela dost. Takže dělá to přesně to, co by sérum s vitaminem C mělo dělat, a to, že to okamžitě krásně projasní, vypne. Je to super i na vrásky, takže je tam vyložený takový ten instantní efekt. Takže nejenom tenhle ten produkt, ale i značku Purito jako takovou bych vám opravdu moc chtěla doporučit. Tak a to by bylo z dnešního videa a z dnešních oblíbenců za uplynulý rok všechno. Doufám, že jste si našli nějakýho oblíbence. Určitě se s náma dole v komentářích podělte, jaký tři top produkty jsou ty vaše. No a třeba jsem vás tady k něčemu trošičku naťukla a třeba si uděláte na začátku roku s ničím a z tohohle radost. Uvidíme se u dalšího videa. No a já vám přeju úspěšný, lepší rok a hlavně mnoho zdraví do nového roku 2021. Posílám vám všem pusu a ahoj.